Točíme? Ahoj, tady Filip a Piano s Filipem. A jelikož se Vánoce rychle a neodkladně blíží, tak jsem pro vás přichystal takový krátký vánoční minikurs na koledu rolničky, kterou se společně ve třech lekcích naučíme. Když se pod videem zaregistrujete, kliknete na odkaz, zadáte svůj e-mail, přijdou vám ty tři lekce na e-mail a můžete se mnou studovat. Ať už jste začátečník nebo pokročilý, vyberte si obtížnost přímo pro vás. Takže neváhejte, klikněte pod videem na odkaz, zaregistrujte se a uvidíme se společně na lekcích a tuto koledu se krásně naučíme.